jsme dostali e-mail od rektora Masarykovy univerzity s tím, že kdo může, tak se může zapsat do databáze dobrovolníků, což jsem tak učinil, vyplnil jsem formulář a na základě formuláře mě potom kontaktovali s tím, jestli bych nemohl dělat dobrovolníka v dětském domově ve Vizovicích. Pomáhám tak, že dopoledne pomáhám s výukou dětí v dětském domově, zároveň ještě pomáhám vychovatelům, takže většinou dělám jako pomocného asistenta, věnuji se individuálně dětem a dělám s nimi veškerou školní přípravu. Odnáším si určitě cenné zkušenosti, které se mi budou hodit v praxi jakožto budoucího učitele a pedagoga a zároveň se odnáším spoustu krásných vzpomínek a navázal jsem tady spoustu dobrých kontaktů. Zvládl!